tady, kde není tolik lidí, není tady takový davy, konečně jsme ubytovaní. Máme ten nejlepší apartmán, máme vlastně balkon s výhledem na moře, což je nejlepší, co tady nabízejí. Máme tady snídani až na pokoj nebo na terase a ten pokoj je nádherný. Já tam hodím nějaký záběry, ale je fakt luxusní. A konečně jsme se sem dostali, protože včera jsme měli velký problém se sem dostat. Začínali jsme v Římě, kde jsme v Římě chtěli jít na autobus v 9:30. Ten ale byl dvojnásobně dražší, takže jsme si ho nekoupili a chtěli jsme jít na lodičky. Když jsme ale přišli na lodičky, tak jsem se podíval, odkud jede autobus, který jsme chtěli jet. A já se tak koukám, v kolik to jede a teď vidím za hodinu úplně z druhé půlky Říma, než jsme byli my, samozřejmě. Takže to bylo skvělý, takže jsme tam letěli, měli jsme už koupenou jízdenku, ujelo nám to. Takže říkáme, super. Tak jsme běželi zase zpátky na vlakový nádraží v Římě, že sem pojedeme vlakem a ta cesta vlakem vycházela na nějakých 5 hodin. Takže jsme přišli a teď mě nešla koupit jízdenka přes telefon. Protože já když kupuju jízdenku, tak tam zadávám svoje datum narození. A já jsem zadával místo měsíce, jsem zadával datum, takže mě to nechtělo pustit, protože jsem to měl v angličtině a ne v češtině, takže nám to ujelo před očima. A potom, co nám ujelo tolik spojů, tak už jsme byli fakt raní, takže jsme si sedli na tom nádraží a říkáme si, OK, co teď? A nejlepší možnost bylo vlak za 3000 až sem. Takže jsme si koupili každé jízdenku za 1500 a jeli jsme z Říma vlakem asi 1 hodinu a 20 minut a jeli jsme až sem. Jeli jsme do Salerna, tam jsme vystoupili z vlaku, pak jsme šli kousek a nastoupili jsme do lodi. Byl jsem překvapený, kolik tady je lidí, ale rozdíl mezi náma a ostatníma lidma je ten, že my jsme sem přijeli spát na 2 noci a ty ostatní lidi tady mají jenom trip na 1 den. Jo? Já si fakt uvědomuji, kolik lidí tady je, protože sem se hrnou davy lidí. Davy. Tak jsme přijeli do Salerna. Salerno, takový městečko u moře. Vzali jsme loď, která byla zase přeplněná a jeli jsme asi půl hoďky lodí sem do Amalfi. OK, teď jsme přijeli do Amalfi a já jsem věděl, že jsem vybral nějaký apartmán, ke kterému budeme muset jezdit autobusem. Tak jsem se kouknul, v kolik jede ten autobus a mě to začalo ukazovat, že to jede až zítra v 7 ráno. Takže jsem říkal, OK, co teď jsme v***li. Tak jsme si řekli, že bychom si mohli půjčit skútra. Tak jsem napsal paní, u který jsme ubytovaní, že přijedeme na skútru. A ona, že nemusíme, že jede autobus v 7, ale já jsem to neviděl. Tak jsme čekali pak na ten autobus, který měl jet na zastávce. První autobus se na nás ani nepodíval. Druhý autobus byl tak přeplněný lidma, že nechápu, kde ty lidi vystupovali a kam se tady schovali. Tam byl úplně plný autobus. A ten řidič na nás byl jenom jakože a ukázal na ty lidi, že to prostě není možný. Pak jel 3. autobus a ten byl takovej řidič status idiota. On projel a jenom jakože takhle namyšleně. Vsadil bych se, že nespí na tak hezkým apartmánu, jako spíme my. To mě připomnělo moment, když dobíhám někde ve velkém městě na autobus, tak takhle je 50% řidičů, kteří se na tebe podívají takhle namyšleně. A jedou dál. A mají z toho radost. Takže jsme si řekli, že půjdeme teda pěšky si půjčit ten skútr. Takže jsme šli asi 5 kilometrů do vedlejší vesnice. Byla to asi hodina cesty. Cestou tam hořelo, takže tam lítala helikoptéra, která to tam hasila. A byli jsme tak spocený, že jsem fakt měl radost, že yes, konečně jsme tady. Tak jsme přišli a já volám tomu týpkovi, jsme tady, jdem si pro ten skútr a on říká jo, za 5 minut jsem tam. Tam byla taková garáž, jo. A on přijel na skútru, říká nazdar, teď mě podal ruku, držel mě asi půl sekundy, teda půl minuty, držel mě asi půl minuty. Pak vydal tu motorku, říkal OK, chceš šedou nebo černou, říkám šedou, OK, vydal šedou.
dal mi helmu, dal i helmu mý návštěvě a teď mi říká udělej test drive. Měl jsem jet 20 metrů tam a zpátky, aby on viděl, jaký já jsem řidič na motorce. Tak jsem si dal přilbu, on mi ji zapnul v pohodě a teď si říkám, jak mám nastartovat. A já jsem v životě neseděl předtím na skútru. Já mám motorku, jo, mám Suzuki 125, ale nikdy jsem neseděl na skútru a nikdy jsem skútr neřídil. OK? A tady má skútr každý, jo. Tady prostě jak máš auto, tak v tom centru projíždíš hodně špatně. Každý tady má skútr. Takže jsem na to sednul, dobrý, teď se mi to podařilo nastartovat. Teď já jsem tam startoval klíčkem jak v autě, pak mi došlo, že to přece takhle nefunguje na motorkách. Takže jsem jel 20 metrů, takhle jsem jel, otočil jsem se, zajel jsem takhle k němu, on se na mě podívá a říká mi no, you doing like this a mluvil nás italsko-anglicky, OK? Takže říkal, že no, takhle a do těch zatáček bys mohl spadnout a není to dobrý a Amalfi je hrozně nebezpečný, jo, protože tady je prostě hodně moc lidí a já vidím little experience, not possible. Not possible, řekl to asi 5krát, not possible a prostě jsme byli takže jsme šli jako dementi 5 kilometrů z Amalfi do vedlejší vesnice, aby nám nepůjčil skútr a řekl nám not possible. Takže pak mu říkám, ale kámo, jo, já jsem se podíval z toho místa, na kterém jsme stáli, jak daleko je to na ten náš apartmán a bylo to 2 hodiny pěšky, 2 hodiny. Tak si říkám, hele, ale my jsme jako fakt v prdeli teďka, my jsme mysleli, že nám ten skútr půjčíš, potřebujeme ten skútr nebo nás tam zavez. Jo, my tady nepůjdeme teďka 2 hodiny. On říká, not possible, too long. Takže volal asi pár lidí, zavolal jednomu týpkovi, ten mu řekl, no my večeříme teďka a pak už nic, pak už nikam nejedu. Takže říká, not possible. Pak volal ještě někomu, ten mu to zvednul a říkal mu, já už spím. A on se na nás podíval a říká nám, not possible. Takže jsem napsal naší paní, která nás tady ubytovávala, fakt milá paní a říká mi, jsme v p***li. Oni nám ten skútr nepůjčili. A teď ona mi píše, no ale autobusem se sem taky nedostanete, ono tam hoří a ty autobusy tam stojí a oni je nechtějí pouštět. Tak jsme se na sebe podívali a říkám, tak teď jsme kousíček k nějaký pizzerii a já jsem napsal týhle paní, že se tam nemáme jak dostat, že prostě autobusy nám nezastavujou, že nám skútr nepůjčili a ona, tak já vám pošlu private transport. Tak já říkám, víš co, tak nám ho pošli. Protože v tuhle chvíli už jsme fakt byli vyřízený z té cesty, a ještě jak jsme byli spocený prostě z toho hajku, tak nám pošli private transport. Já se jdu zeptat, jak to funguje teda s těma autobusema. Protože na Google mapách a na Apple mapách mi to ukazovalo, že jede až v 7 ráno. Tak jsem se šel zeptat a týpek v trafice říká, ale počkej, za 5 minut odtud je zastávka a za chvilku jede autobus. Fakt, ale já vidím jakože, že jede až zítra ráno. A on říká, ne, tady 5 minut odtud je autobusová zastávka a asi za 15 minut tam pojede autobus. Tak já říkám, shit. A paní mi napsala, že taxík je na cestě k nám. Tak říkám, OK, super, není problém. Takže jsme z toho místa, z tady té pizzerii, ke který jsme šli mrtě dlouho, tak jsme jeli krásným bílým Volkswagenem až sem na apartmán. Pán byl hodnej, smál se nám, že this is end of your adventures. A taky mi říká, že tady to je vedlejší vesnice a říká, how the f*** did you get there? A já mu říkám, no my jsme sem šli pěšky a on říká, ne, pěšky určitě ne, sem se nechodí pěšky, to je hrozně daleko. A mu říkám, ne, my jsme sem šli pěšky. My jsme si tady chtěli půjčit skútr a borec mi říká, že not possible. Mimochodem, já mám řidičák na motorku už 3 roky, od 15, jo, a na motorce jsem už najezdil fakt hodně a stejně mi to nepůjčil a vůbec o to nezajímalo. Tak když jsme sem přijeli, paní nám říká, kde jste? Mně jste psali na bookingu, že budete mít check-in v 1 odpoledne, já už jsem tady na vás čekala. A já jí říkám, sorry, it was not possible.
Ahoj.